Já koukám, že mě slyšíte i v tomhle menu do háje. Dobrý den, za chvíli si uvidíme jeho obrazem, momentálně žeru. Uh, no, takže dobrý den, Koziven. Já vás tady zdravím už oficiálně u přenosu CSRL z velké ceny Brazília. No, po počasí nemám přehled, já se kouknu pomocí telemetrie na to s váma, má mělo by být jasno. A taky je... No. Co? Co takže? Takže tak. Zdravím, dobré dopoledne, myslím, už vidíme plný zajeté kolo. Jedeme 100% závod. A uvidíme, jak se bude dařit. Tak a čteme si overlay. Kterýmu se absolutně nechce teda. A už ho tu máme. Hoší, tak teďkon mě zklamali Mercedesy. Oba dva tam mají player. To je hrozný, hoší, já to ne, jako, tohle jsme si nedomluvili. Každopádně můžeme vidět, že Ubi na úplně posledním místě. Zatím ze zajetých časů se stranou 8 vteřin. Pojďme se na to podívat. Teďkon z pohledy stana garáže. Tam jen Haas byl mimo, jestli jsem viděl dobře. To byla dojezd, domů uhýbal. A tím 2/10. Jo, došlo, že show name potom, ale... Si potom s klukama vyřídím, hlavně, že Stano psal všem, ať si to zapnou. Takže Standa Polášek teď momentálně i první zmíněnej. Můžeme podívat. 1.073. Pojďme se podívat ještě na jiné jezdce, jako když posledujeme Péťu v Kick Sauberu. Ten ale je ještě v zahřívacím kole, ten ještě v outlapu.
Na trati dokončených 10 časů vidíme, že rozdíl mezi prvním a druhým místem je 42 tisícin. No, neuvěřitelné. Tak co, Péťa? Se Saubrem. Budeme sledovat i samozřejmě průběžné časy ostatních jezdců, abychom viděli, kdo jak je, abychom se mohli přepínat mezi jezdci. Už rovnou v prvním sektoru ztráta 40 v podání Péti. Jak je na tom jezdec RB a Stano Garage blocking the pit lane disqualification. Tak jo, Stano. Stano si spletl pit lane z garáží. Co se dá dělat? No a jak je na to Milan se svým RBčkem. A děkujeme za 8 měsíců, pane Ali. No 1,4 sekundy ztráta, tím bylo kolem top 5, jestli se viděl dobře ty rozestupy. Tak uvidíme, jak se zadaří tomuto jezdci. Už otevřené zadní křídlo, hodně opatrný nájezd, už se osobně víc skatnul. No a je to 7. místo nakonec. Co tady McLaren? Drag mraka. 8. Týmový kolega se už taktéž blíží do finiše. Uvidíme, kam se Paulí nakonec posune. A je to 6. místo před Majera. 1,83. Tak na takhle krátkém okruhu vidíme, že i tady se dají udělat větší rozestupy. Rozdíl mezi první dvojičkou a třetím Shinem je přes půl vteřiny. To už je skoro až neuvěřitelné. Vidíme, jak se momentálně i kouří za monoposty. Majerčík dal osobní maximum v prvním sektoru. Uvidíme. Baterku a podobně neuvidíme. U tohoto slovenského jezdce. Protože na to sere. Jako jo. Nebudem si říkat, jako pod tohle se podepíšu. Nebudu to číst nahlas, ale souhlasím s tím. Tak a co pan Majorčík? Majorčík se posunul jenom na 6. místo, 1,073. Ale jinak bez posunu. Samozřejmě tohleto Majerovi stačí pro zisk titulu. No, hele, jako absolutně nechápu. Já jsem jenom viděl v záběru, že si najednou DSQ, neviděl jsem absolutně nic okolo. Tak bohužel no. Víš co, dáš si start zezadu, budeš se kousat hezky pozicí. A Due za to zatím tahá. Když je úplně nezrovna povedený sektor v jeho podání. Ali se posunul mezi tím na 10. místo. No a co Adoes? Zlepší svůj čas? Adoes svůj čas nezlepšil, on se i vypustil to kolo. Jo, je to arkádička tahleta hra. No a pojď, ještě jsme neměli dneska v záběrech Ferrari. Uvidíme, jak se momentálně bude držet Tripovi. Vidíme 2 zelené sektory. Hádám za jedním z Williamsů a nakonec je to stále 11. místo. Co týmový kolega Farkaš?
Farkáš se posunul do top 8. 1:084. A rozdíl mezi řezníčkem s Poláškem a Shinym je stále 6 desetin. Neuvěřitelné, ten rozdíl. Co teďkon tady pan Adoes? Je to jako rychlé kolo. Byl tam ve ztrátě a nakonec je to posunutí na 3. místo. Nejrychlejší 3. sektor ze všech. A Shiny je těsně odsunut na 4. pozici. V rychlém kole taktéž vidíme bílý Red Bull Pepanka. A to už neplatí, že jsme v rychlém kole. Stanopola. A Šim tím zrychlil své nejrychlejší kolo. Williams se posunul na místo 8. Dneska ve Williamsu sedí Noiby. No, uvidíme, jak se bude ale vyvíjet. Co Milám, ten míří ke svým mechanikům. Drak mírné probrždění. Tak se pojďme podívat tady na Jakuba Řezníčka, který bude pravděpodobně najíždět do rychlého kola. No. Já už bych tady byl ve smyku, nebudeme si nic nalhávat. No, tady to vypadá za to už 2 desetin v prvním sektoru. Tohle nebyl povedený první sektor. Když běžíme k druhému uměřenému úseku, tak uvidíme, co řezně a jak na tom bude. A to už je hodně špatný čas. Vidíme, že už bez perku nepůjvá, že šetří. Tak uvidíme. Ještě jedno kolo v podání jezdce Aston Martinu. A neuvidíme. Jde do boxu. By se nezlepšil v prvním sektoru, ale dotahuje se už časově na zbytek pole. Tak uvidíme, co jeho Sauber vymyslí. Ale tohle už mi přijde, že spíš vypouští, ano. Je tomu tak. No a máme posledních 5 minut do konce. Víme, že se připojil i jeden Alpin ještě. Tak uvidíme. Koukáme, kdo je na trati. Nevypadá to, že by se někomu chtělo. Vyjíždí první McLaren. Vidíme, za to je Paulí nebo Drak. Tak tu se nám přepne kamera. Tak to bude Drak. Tak vyjíždí Filip Farkaš. A uvidíme, jestli si něco v posledních minutách. Pojďme ještě jednou zkontrolovat to počasí. No, vidíme, že se nám má opravdu rozjasňovat. V rychlém kole ovšem, Ali. Zelený první sektor. Smíkla mu trošičku ten zadek, ne, že ne. Dun, dělá motor brum brum brum. Tak co ale, jaký to bude rozestup po druhém sektoru? Je tam ztráta 1,2 vteřiny. Tak uvidíme, víme, že dochází baterka, DRS aktivováno.
No a Ali se posilujou na 11. místo. Farkaš, mezi tím žlutý první sektor. Ale my už pojďme sledovat Alpin Domina. Tak jak se povede růžovce? Jedna celá 3 sekundy zatím ve ztrátě, zatím Kuba Řezníček, nejrychlejší první sektor. Máme do konce kvalifikace. No a Domin se posunul na 14. místo ze 17. Řezně měl menší problémy s trafikem, už mu to tam i smíklo na vjezdu, víme, kolik to bude stát času, to nevypadá na dobrý průjezd. A zdá se mi, že i vypouští rychlé kolo Řezňa. Tak, máme tady první oběť trafiku. Tak, znovu a lépe takzvaně. Hodně riskantní průjezd. Už jsem viděl Řezňu ve smyku, nakonec mu to vyšlo, Adu se mezi tím zlepšil. No a i Standa Polášek, momentálně nejrychlejší sektor. Mezi tím, co Poradníček se jenom zlepšil. Tady opět žluté vlajky, nebo vyspíš mohli jezdci, problémy Mercedesu. A vidíme, že Řezňa a Adu Shiny mají invite lap. Takže Stanislav Polášek už si může jet v klidu. Stále má 1,5 desetiny pro sebe v dobru. Možná to bude výsledný čas 1:7:008. Tak pod 1:7 jsme se nedostali. Co pan Tomáš Major Majerčík? Tomáš Majerčík se posunul na 5. místo před Pepanka. A nám už odbývají poslední vteřinky z kvalifikace. Víme, že Milan 11. za oběma McLareny. Hodně zajímavé to je. No. Koukám, za ještě někdo v rychlým kole, ale jestli spíš už jen dojíždějí. Tady Farkaš vidíme, že už i má je hotovo. Už jen a jen čekáme, než všichni si zamíří k mechanovou bredu silovou rovinku. No a následně nás čeká 1:70 kol. Máme tady už mluví pořadí, tak pojďme se ho připomenout společně. Stanislav Polášek, Jakub Řezníček, Adoes, Shiny, Majerčík, Pepang, Farkaš, Nojby, Mrak,
Paulí, Milam, Ali, Trip, Domin, Péťa, Ronsok, Ubalgin a diskvalifikovaný Stano Garáž, který se rozhodl si zaparkovat. Že Stano. Uí. A nám už se momentálně zapíná závod. A tohoto načítání využijeme, ať se podíváme na dvě důležité věci. Šampionát jezdců v první řadě. Ten, který zajímá úplně všechny nejvíc a dneska může být rozhodnuto. Na prvním místě Tomáš Majerčík, 327 bodů. CSRL Šahin 36 bodů na druhém místě. Pepang je třetí. Stano Garáž čtvrtý, 128 bodů. Stanislav Polášek páté místo ze 179 body. Filip Farkaš 6. 164 bodů. Je Kuba Řezníček 151 bodů, 7. místo. Za ním je jeho týmový kolega CSRL Ali ze 110 body. 9. místo náleží Drak Mrakovi ze 103 body a dále top 10 uzavírá Adoes 84. 11. místo má Haldian 46 bodů. Noiby 34 bodů a Paulí 33. Tripy Tropa Tripa 27 bodů na 14. místě. Ronsok se 17 na 15. Milam, který se připojil hodně pozdě do sezóny, tak taktéž 17 bodů. Co se týče 17. místa, tak tam je Domin se 16, Maniak 12, 18 a 19. a 20. místo. Náleží oběma Kicksauberům 10 a 3 body. Teď se pojďme podívat na pohár konstruktérů. Mercedes na prvním místě 491 bodů. Red Bull na místě druhém 446 bodů. Třetí místo náleží s 303 body Haasu. Aston Martin čtvrtý s 260. Potom už je tam propastnější díra pro Ferrari, které má 185 bodů na pátém místě. Ovšem je to 50-bodový náskok na McLaren. 7. místo náleží Racing Bulls 63 bodů. Stejně bodů má i Williams. 9. Alpine 33 bodů a poslední Kicksauber z 10. No a nám nezbývá nic jiného, než počkat do 27 na start závodu. Si představíme společně ještě jednou vzhledu pořadí. Čekáme. Počekaj, taváriš, takzvaně. Zpomal máš pri vysokú rýchlosť, vnímam ju len šiestým smyslom. Mám zavrať. No, už jsme měli startovat, chlapečkovia. Čas jsou peňázky. A už to máme připraveno. Takže jezdci už jsou připraveni. V zahřívacím kole. Takže pojďme si to připomenout, jak kdo bude startovat.
Na 18. místě bude startovat diskvalifikovaný Stano Garáž, který rozhodně nebude chtít čekat. Na 17. místě vidíme s Kicksauberem a medium pneumatikami u Balgina. Ronsok místo 16. s Alpinem. 15. Péťa de Labouram. Vidíme Ronsoka na místě 14. když trošičku nám zaspal na startu. Trip nám startuje z 13. místa jako zástupce Ferrari. 12. je CSRL Ali. Jsme na místo 11. tam vidíme Milama týmu Racing Bulls. Paulí s McLarenem a s Jarou Jágrem na boku 10. A vlastně Milam s Paulím jsou jediný dva jezdci na bílých pneumatikách. Drakbrak je 9. 8. místo náleží CSRL Neubimu. 7. místo Filip Farkaš. 5. je Pepang Tomáš Majorčík na místě 5. Šajdy před ním 4. ADOS je 3. Řezňa na místě 2. A Stano Polášek se nachází na místě 1. Když se na to podíváme, tento okruh má 15 začetáček, 64% trati se jde na plný plyn, 322 km je maximálka, mediální tlak a velká pneumatik. Ale na tom jako absolutně nezáleží, máme tady start. Připravená se velká červená světla, čekáme dlouho, už máme odstartováno, neslyším to zasnout. Ten Mercedes tam dobře odstartoval, udrží si 1. místo. Tomáš Majerčík se Shaneem neměná pozice, jako on se o něco lepší, by se pro Shane, který určitě tam naházá do Eze. Shiny ví, že potřebuje dopředu, vzadu je to vypadá docela v klidu, už se a Stano Garáž během jedné zatáčky získal vlastně už několik pozic. Těch Saubery se propadly opět na poslední 2 místa. Pojďme se tam dozadu úplně podívat, že to je docela zatím šílené. Tady trojsouboj do zatáčky. A vidíme tam úlomky. Oh. Ale Stano Garáž už je 12. je kolo na kolo s Tripem. Nedaroval mu tam ani centimetr tratě. Využít se z toho pokusil i Neuby a daří se mu to. Trip tam teď dotírá. Teď vidím dobře na Paulího. A propadá se nakonec, ještě zpátky. Tak tohle byla dobrá mela na startu závodu. No a Stano Garáž již na 12, se líbí navrhované strategie. No a samozřejmě lídr závodu, nejrychlejší kolo, ale ADOS nejrychlejší 3. sektor. Jen si přeplas na 7. místo propadl Pepang. A nenechte se zmást, i když by dneska už bylo rozhodnuto o mistrovském titulu jezdců, tak stále parku je o co hrát. No, vidíme, že Pepang trošičku si hrál víc s tou baterkou. Full throttle. No a my sledujeme ty intervaly. Milan v souboji s jedním z Alpinů. To je Domin a je to souboj o 10. místo, o několik zatáček už trvající. Už se toho snaží ten Williams. Takhle se to tam Milan zavřel. Ale velmi zajímavý souboj uprostřed pole. A Milan, který drží. Tam byl roztočený Aston Martin, to byl Ali. Alež Michal tu nezvládl. Zatím Řezňa si přestal nejrychlejší kolo. A oba dva už ujíždějí zbytku pole. Co on s DRSkem pokusí se někdo o útok. Vypadá to tam, že Williams tam chtěl zaútočit, dokud mu to nevyšlo. No ale zajímavé, že chvilku této skupinky. Milan musí pouknout, že je na bílých pneumatikách a drží ten pozici na žlutých. To je velice dobrá zpráva pro něj. Bylo by to zase úplně nemilé jako nevhodný safety car brzký, ale
Co už? Aby se trošku hlouběji do pole, kde Kicksauber Péti s číslem 70 dotíral chvilku, ale to už taktéž neplatí, že se může vrátit trošičku víc na čelo. Kde Tomáš Majerčík zastavuje Shinyho a Shiny se svoje Adoeze. Tohle rozhodně pro Shinyho není dobrá zpráva. No a zim řezníček, nejrychlejší z třetí sektor. A už je nalepen na zadním spoileru Stanislava Poláška. Taky ho zahalo docela dost baterky teda. Ale to jsou ty 2 desetinky mezi oběma, ale Adoes pod tláklem Shinyho, to už měl vidět z dálky. A Shiny se tam dostal před jezdce Haasu. A Shiny je třetí. No, ale my se pojďme asi věnovat naší vedoucí dvojici. Blížíme se na DRS a to bude velice důležité. Trošičku menší poodjetí v podání jezdce Mercedesu. Tak co vymyslí Kuba Řezníček teďkon s DRSkem? Tím jenom ždíme baterku, už ho otevřel, ale to vypadá, že je hodně daleko. Ale zkouší to na vnitřek. No a máme poprvé změnu lídra závodu. A Adoes to vrátil Shinymu. Tak na to, že je 10. až v poháru jezdců Adoes, tak teďkon v posledních závodech hodně nepříjemně kouše všechny okolo. Tak co teďkon Shiny s DRSkem? Pokusí se mu to vrátit. Jde na vnitřek. Hodně riskantně. No, tam byl mírný kontakt podle mě mezi oběma, ale oba pokračují. A Adoes ubránil svou třetí pozici před Shinym. No, ale já jsem si pěkný DRS vláček na této krátké trati. Vidíme, co teďkon Shiny. Baterku vpravenou, ale mírně mu to smíklo na výjezdu Shinymu. Vím, že to nabíhá to DRS, otevřený zadní křídlo, ale to je daleko za mě. A měl by se spíš kovat do zadního jako do zpětného zrcátka, protože Maje byl hodně blízko. No a Shiny se jenom a jenom přiblížil. No a Stano Garáž mezi tím už na 8. místě. Tady Milan chyboval a ztrácí pozice. Se opět můžeme vrátit dopředu. No ale Shiny jako v těch rovinkách prostě neměl to tempo. Tak uvidím, jak se bude dál vyvíjet. Se podívat na DRS mezi Řezňou a Stanem Poláškem. Zadíme Mikyho do chatu. No, tady to vypadá, že Mercedes si to v klidu pokryje. Co teďko na Adoes? Tak ho dotírá Shiny a na Shiny ho dotírá Majer. Ferrari Filipa Farkaše taky není daleko a stejně tak už i druhý Red Bull Pepanka. No a tu vidíme, že Majer se tam dostává na vnitřek Shinymu. Nakonec to nebyla se žádná rychlost, ale Shiny měl mimo tráť a Majer se dostává na 4. místo. A tohle to je ještě větší katastrofa pro Shinyho. A teď je teda otázka, co
Na to si budeme myslet jako ADOS. Souboj s Majerčíkem. Vidíme tam tu rekuperaci, jak mu tam krásně bliká. Takzvaně je to blízko, ale jak mám zatím jít? Já vám jsem zatím propadl na 12. místo tou chybou. Tak uvidíme, tak pokud otevřet zadní křídlo, jsou to 4 desetinky. To je za mě daleko. Marečík to možná, no, ukázal se Adoezovi na vnitřek, ale neposlal to tam, to by bylo hodně sebevražedný. A Majer ví, že nemá kam spěchat. Co druhý Mercedes. Standa Polášek zatím nepředjíždí řezňu. Když se podíváme na trošičku víc opotřebované pneumatiky než u týmového kolegy. A Tomáš Majerčík je třetí na druhé zóně. Takže ADOS se propadl na 4. místo a celou tuhle skupinku už dojíždí Stano Garáž. Tak, ani 18. místo tohoto rychlíka nezastaví. No a je vidět, že Majerčík má dobré tempo, protože poodjel Adoezovi. Tak se se zadním křídlem. Do Teničky, to je daleko. A co Stano Garáž? Zkusíte někomu? Ne, jen se přitáhnul. Takže stále se věnujeme Adoezovi s Majerčíkem. Je vidět, že Adoes má baterku našetřenou, Majer jde na vnitřek. A už se vrací do stopy. Když jsme never neviděli, mezi tím se zase Stanislav Polášek vrátil na 1. místo. No a my se pojďme sledovat Stana Garáže. Mám to tady narval do Pepanka. V 9. kole z 1,70. Tak uvidíme, pokud už ho něco hůř předjíže v tom DRS vláčku teďkon. Víme, že taktéž ty gumy už nejsou v nejlepším stavu. Teď se zůstaví neměné a zašpuntované, ale prostě se tam probrzdilo a pojďme rychle nahoru. Že tam vidíme Adoeze, který si chce vyšlápnout na Majera. Vidíme, jak tam spolu kličkují zprava doleva, oba dva jezdci. A čekám, že Shiny se brzo pokusí přes Adoeze. Každopádně takhle velký náček jsme ji dlouho neměli. Koukuje se Kubu Řezníčka a Standu Poláška. Vidíme, že se Nojby posunul na 10. místo před Domína a Péťa 15. Zadní křídlo otevřeno. Ale tohle, to je daleko, to je daleko. Tak pojďme rychle se podívat sem. Takže Filip Farkaš je blízko za Shinym, tomu to nestačí. Co na druhé DRS rovince, tady krátké za sebou, Kuba Řezníček. To je taktéž daleko, se mi zdá. Tak jdeme o naší tradiční skupinky. Shiny trošičku odpadl od dvojice Majerčík a Adoes. Ale pak, že se zase trošičku docvakne v tomto technickém sektoru. No a ztráta 3. Majerčíka na Řezníčka je už přes 6 vteřin. No, Adoes se mi zdá, že má dobrý top speed, ale nedrží mu to úplně v té technické pasáži.
Tam na Majera vždycky strašně ztrácí. A už to pomalu i mimo dosah DRS chvílema. Tak takhle ADOS vždycky přitáhne, tak uvidíme. Můžeme to zkontrolovat, jak to bude vypadat. Je fakt, že ADOS opravdu velmi šetří baterku. No, zase se jen přiblížil jezdec Haasu. Majerčík ale probrzdil do první zatáčky, byl jsem vidět tam tu bílou šmouhu za ním. A my se pojďme věnovat souboji o 10. místo. Mezi Domínem a... jestli se nepletu, Neubym. Zadní křídlo, ale vypadá to, že je dostatečné tempo momentálně. No a Stanogáč vzal před Pepanka. Další na jídelníčku jezdce Haasu je Farkas. No tak souboje probíhají po celé délce tratě. A to samozřejmě vidíme rádi. No a Filip Farkas je blízko za Shinym. Ale jako kdyby mu to nechtělo jet úplně. Tady další probrždění. A co Stanogaráž? Využije toho. Nevypadá to tak, je hodně daleko a Shiny kličkuje za ADOSem. No, tady nabíla to DRS vláčku. No a tady sledujeme už ten souboj mezi Péťou a Ronsokem. Péťa to udržel. Ale Ali až 16. Tak uvidíme, jak se to bude dále vyvíjet. Pétě samozřejmě bez DRS na obranu teďkon. Tak uvidíme, jak si Ronsoka o tom udělá názor. Pneumatiky už jsou dost opotřebované, musím podotknout. 20% už není málo, mezi tím Řezníček na prvním místě opět, tam prošlo k prohození pozic. No a tady Ronsok byl hodně dlouhý, tohle to by mělo Péťovi stačit na obranu. Uvidíme, je to hodně daleko. Ronsok se jenom přitáhnul. Pepak musí dělat chybu, propadl se o 2 příčky. A Stanogaráž už dotírá na Shinyho. Tak pojďme to chvilku sledovat. To jsou už nějaký 4 desetinky. Shiny nemá takový slipstream. A ten si vypadá velký, co Stanogaráž jde na vnitřek. Shiny hodně pozdní brzdy, ale Stanogaráž to absolutně nezajímá, jak on switchback, protože neměl lepší zatáčka. Shiny mu to smíklo na výjezdu. A propadá se na 6. místo. Stanogaráž 5. a Shiny stále nemá DRS-ko. A bude pod tlakem Farkase. Jen to, ale Shiny to pomocí baterky ustál. A Stanogaráž po startu z 18. místa v 15. kole na 5. místě. Skoro až neuvěřitelné. A Péťa se nám posouvá v pořadí, už je 12. Ali 14. A Péťa získal další pozici, nepravdu bylo prohození zpátky s Poulím.
Se na kluky ušaté podívat. Že to máme ještě čas, nás čeká DRS rovinka. V souboji o první místo. Do té jedničky ostře oba dva jezdci. Vaříček ještě udržel, ale tady už to podle mě neudrží. A to už tam za ním je trip okolo. No a Stanislav Polášek jde na první místo. No a pomalu a jistě si Stano Garáž jde brousit zuby na týmového kolegu. Který začíná ztrácet na Tomáše Majerčíka. Už tam je nad vteřinu. No je těsně to tam má, ale spíš to nebude mít DRS. Uvidíme, nakonec, no, klesá to, stoupá to a spíš ne. Mu to tam smíknulo. Tak uvidím, co teďkon. Stano Garáž. A Domin odstupuje ze závodu. Ano, Garáž to tam galantně neposlal týmovému kolegovi. Co teď? Tady už vypadá, že to bude bez větších potíží pro Stana Garáže a došlo k výměně pozic obou hásů. Takže Tomáš Majerčík už má ve svých zpětných zrcátkách diskvalifikovaného blázna. Až budeme o tom zase oba dva udrží v DRS-ku. No, je to pod vteřinou teďko, ale za to v detekční zóně pod vteřinu je otázka. Bylo. Stano Garáž má a Řezňa míří do boxu. V 18. kole mezi prvními. Je fakt, že produkty už mají 32%. Tak kde se vynoří Řezňa? Protože bude i v čistém vzduchu relativně. To bude mít Argentrikat, který bude fungovat, když je konci málem Řezňa upálil zadní křídlo sám. No a Filip Farkaš se dostal před Shinyho a Red Bulli na 6. 7. místě. To rozhodně není, kde by si představovali Red Bulli být. Milan stále 11. No a Řezňa vlastně vyjel 5 vteřin za tímhletým dlouhým vláčkem. A vidíme, že další se údajně Standa Polášek. A bude zajímavé ho sledovat v poměru s Řezňou, kde vyjede. Budeme sledovat na výjezdu. No, to bude těsný mezi oběma jezdci. A tak jsem si myslel. Kuba Řezníček se dostal, dostal. Hodně těsně dostal. A Stano Garáž je před Tomášem Majerčíkem. Sice to je před 5 stopama, ale musím to říct, Stano Garáž, last to first. Ale už byl taktéž v boxech s Ubalginem.
A co teď boxy? Máš Majerčík k mechanikům. Stanogaráž a AOS pokračují. Shiny a Drakbrak taktéž jdou stavět. No ale už vidíme právě vedoucí dva jezdce. Řeznička s Poláškem. Stano versus Stanislav. Mercedes versus Mercedes. Fernando Alonso vám mává z tribuny. No a Tomáš Marčík už je na 5 exitů. Vidíme, kde vyjede. Na 8. místě za... Dokonce už hlouběji. Dokonce za jedním ze soubrů až. No to bude okolo jedoucí. Takže to nic neznamená. A Filip Farkaš by dělal do Adueze. Ale taktéž bych už čekal, že oba dva budou stavět do boxu. Uvidíme, zda nedojde na má slova. Ani jeden. Natahují ten stint. A sledujeme teda zatím vlastně jako virtuální lídry závodu. Moje dřívější brzdy v podání řezni. A Tomáš Majerčík dojíždí neúprostným mílovým krokem Milama, který teda musíme podotknout, že má hády už taky 26%. Tak co teďkon Farkaš za Aduezem? Zajede už aspoň jeden ház do boxu. Farkaš s DRSkem. Uvidíme. Ne, zůstávají. No ale kdo útočí? Tak je Standa Polášek. Hodně na srdíčko oba dva. A Tomáš Majerčík už je za nima na 7. místě. Ztráta jenom 15 vteřin, kdyby vás to zajímalo. Mezi top 2 a 3. místem. A Aduez s Farkašem vypadá, že jsou v souboji. Kolo na kolo. A Farkaš to tam drží na věřku, ale asi zpomalil něco víc, než by měl. Ale ty gumy už na 43%. Pravá zadní. Tvoj. No a za nimi 3 divočáci. A k tomu už po boxech. Tady by klukům pomohl jen a jen safety car momentálně. A vidíme, že Polášek už se přehnal přes... No přehnal, teď se přes Pepanka. A Řezňa se o to taktéž pokouší a povede se mu to. Sice s většími obtížemi, ale přece. A Filip Farkaš zase zpátky za Aduezem. Ten Adikon pouští Standu Poláška. A nejspíš bude muset pustit ano i Řezňu. Tohle musí být vysloveně frustrující pro jezdce. Když ví, že první jezdci jen vlastně už objíždějí i po pitstopech. Co Aduez? Taktéž máme rozum do hrsti. Jeden z dvou elitních jezdců už je před ním. No ale Řezňa to nestihnula, tady hodně ztrácí v tom té technické pasáži Braz Interlagosu. To vidíme, to už je přes 1,7 vteřiny. Tak tohle to samozřejmě taktéž patří k závodění. A Aduez prostě nemá povinnost Řezňovi uhnout.
Vidíme, že se extrémně nebránil teďkon. No a jsou to 2 vteřiny. Ron jsou mezi Poláškem a Garážem. 2 vteřiny, 1,7 mezi Poláškem a Řezníčkem. A Péťu máme v boxech. No a my se přepněme na souboj o 9. místo mezi Milamem a Dragmrakem. Dragmrak má výrazně čerstvější pneumatiky. Stanislav Plášek je ale suverénně nejrychlejší kolo. Farkaš už je v boxech. A Standa Polášek už je první. No, jak on to vypadá, že by to neskusí to. A proč podívat, v jakých zlevech už musí mít ty pneumatiky Milam. No to je na hadry. 30% hardy. No ale my sledujeme Řezňu, který ježí už také staná Garáže, který ještě nebyl v boxech. Vidím, co nám Aston Martin nabídne. S číslem 15. Zatímco Polášek tam sype nejrychlejší sektor za druhým. No a Řezňa neměl rychlost, aby se dostal přes Garáže. No ale Pepang předjíždí a Pepang běží do boxu. A vidět, že Milan už ztrácí 1,2 vteřiny. Že ty hardy už nejsou prostě v optimálním stavu. No ale Řezňa už je před Stanem Garážem na druhé DRS rovince. Vidíme, kde Pepang vyjede. No, je na 10. místě. A oba hásy stály po 26 kolech bez pit stopu. Se nám trošku rozsepalo pole, jak se budeme podívat trošku hlouběji. A jdeme sledovat rozhovor mezi Paulím a Ronsokem. Ronsok rozhodně už nemá dobré pneumatiky teda. Pepang zůstal před Milama na těch světých bílých, co má Milam. No a tady je, že už ta rychlost prostě není. Tak se pojďme sledovat Shinyho. No, titulová kalkulačka mluví jasně, v tomhletom případě je to Majerovo. Shiny potřebuje být minimálně 1-2, aby měl vůbec nějakou naději, že další závod ještě může pokračovat.
No a Shiny dojíždí Majerčíka, minimálně mírně. No, co kočál tady Paulí, on těch z těch žlutých pneumatikách, což mě extrémně překvapuje. A mezi tím si Řezňa už i zajel nejrychlejší kolok. Pojďme se podívat na nějaký okruh, pardon. Standa Polášek a Stanogaráž odstupuje, nebo to vyhodilo? To byla hořká pilulka na kousání. Pane, pojďme se podívat na celé kolo v podání vedoucího jezdce Mercedesu. Jdeme postupně i rozestup, bez co rozmělá Ronso, kdo jíždí Paulího. U Belgii 3 vteřiny za traťové limity. No a Shiny už má skoro Majera. Tady jeden ze soubrů uhýbá vedoucímu jezdci. Shiny musel chybovat, Majerčík mu se poodjel trošku. Adoes, 10 sekund speeding in the pit lane. Oh. Jo, všimli jsme si Stano, všimli jsme si toho. Jsem přemýšlel, zda se rozbil chvilku, ale žádný žlutý vlajky. Tak možná, že to muselo vyhodit. Ale už si zpět. No a my tady vidíme před dětí Ronso Kaj. Aliho, tady se zvá před Paulího, to vypadá. No a Paulí BMW stihl 2 pozice. Pan dojíždí Drak Mraka. To může za chvilku věnovat. A Stano už taktéž míří do boxu. 31 kol na žlutých. Pravděpodobně 40 na bílých. Aha, svížejí na 8. 9. místě a Stano garáž bere červené pneumatiky. Takže můj teorii úplně vyvrátil. No až rozdíl mezi Majerčíkem a Shinym se zastabilizoval. No tak pojďme sledovat Bansta jezdce Stanu a garáže. Který si prostě řekl, že všechno dělá příjemné, kde zjistí kvalifikace, pak mu spadne hra. Už jenom chybí, aby se střelil týmovýho kolegu za mě. A upřímně se bojím, ty červené pneumatiky budou fungovat.
to už na předjetí, tady by neměl mít problém. A Dues se ani výrazně nebrání. No a Pepang už dojel mírným tempem Drakmraka. Těším se na ten souboj na DRS-ku. No, trošku drzé projetí. No touto dvojičkou už je stanogaráž. Na čerstvých červených. No, Pepang problémy. Ale ty bílé ještě jsou v dobrém stavu, nechápu, jak můžu takhle klouzat. To DRS. Stanogaráž samozřejmě nejrychlejší kolo. 1:09:858. Je to samozřejmě jediný souboj, který momentálně na trati probíhá. Už 6. 7. místo. No ale jako Shiny stáhnul hodně Majerčíka na 1:1. Co teď? Co je myslí Pepang? Že 5 dnů open pro jednostávkovou strategii. Dopadně my už víme, že nám jezdci stavili. A to ve velké většině. Pepang tady hodně natěsno s Paulím, ale dostává se před něj. A Shiny už je v TRSku za Majerčíkem. Tady jedno z Ferrari uhýbá. Bude trip pravděpodobně. No a uvidíme, Shiny mu to neskomplikovalo situaci. Udržel se v DRSku Majera. A pojďme to sledovat. A Shiny má 3 vteřiny. Co je Stanogaráž na červených? Vyšel se taky na Paulího na druhé DRS rovince. No chtěl a nemohl. Se pojďme asi na chvilku vrátit. Řekl bych souboj o 3. místo, ale všichni víme, že Shiny už má penaltu. A bohužel penaltu nekopal ve fotbale. Tak co teď? Předjede si aspoň Shiny, nezahazuj to. Toto se nerobí. Zatím už tam vidíme, že Řezňa by si mohl dát už jen tak cvičný pitstop a stále by byl maximálně nejhorším druhý. No a Stanogaráž už je před Drakmrakem. Wii U, majáčky nám houkají. Shiny je opět přiblížen Majerovi.
Přesně, ale on mírně stáhnul standu Poláška. A Stano Garáž 3 vteřinový trest. Jsme za půlkou závodu. Momentálně teďkon už bychom měli konec velké ceny, kdybychom měli 50%, ale ne, my jedeme 100. Tak co, Shiny? Čas zazářit. Protože je Shiny opět velmi daleko. Ne, tohle přetiž stačit nebude. No ale tady nám překáží okolista v souboji. Garáž to má daleko. Co odvetná rovinka, takzvaně. No to 40 to je za mě příliš daleko pro Shinyho. Nevyšlo to. Teď Stano Garáž za Pepankem. Na stejné části. Stano Garáž se ukazoval, ten člověk, jak si to rozmyslel. On se omlouvám za krátký výpadek. Ale bohužel je to nutné. Budeme se půl nastavovat. Tak ho vyzkoušíme. Funguje to. Protože já musím přepínat i jeden monitor, takže mi to dělá trošičku komplikace. Jako nevidím, co vidíte vy. Já si ještě musím rychle altabnout a řešit tyhle ty technické problémy momentálně. No, takže se už omlouvám, bude vám muset stačit herní relativ kvůli technickým důvodům. A vlastně budete to muset mít i bez mého komentáře.